Milí televizní diváci, 9:30 tradičně patří záznamu našeho odpoledního Živě s Noe. Tak se dnes pojďte podívat na to, co mě tady všechno obklopuje a k povídání o tom vás srdečně zvu. O tom, o čem si budeme dnes povídat, vám napoví následující videopříspěvek. To byl velmi krátký a velmi svižný takový úryvek, takový pohled do činnosti organizace, kterou vám nyní, milí diváci, moc ráda představím, tedy její zástupce. Vítám tedy u nás ve studiu paní Vlastu Urbanovou, která je ředitelka Limniskáty, obecně prospěšné společnosti. Zároveň také vítám paní Andreu Slovákovou, která působí v Limniskátě jako vedoucí výtvarné dílny. A zapomenout nesmím ani na paní slečnu Šárku Kučerovou, která je zaměstnankyní. Vítám vás všechny. Děkujeme za to, že jste přijeli. Tak Limniskáta, krom toho, že to je velmi krásný název, moje další otázka, anebo třeba klidně i ta první, do které se vám bude chtít, ale samozřejmě bude, jak ten krásný název vzniknul. Ale možná ještě než se do toho pustíme, co to vlastně je, čím se zabývá Limniskáta? No, jsme chráněná dílna, to jste vlastně říkala, zaměstnáváme lidi s handicapem a to slovo Limniskáta je opravdu zvláštní, většinou se nás na to ptají mnozí lidé, kteří k nám přicházejí do dílny, nevědí, co to znamená. Tak Limniskáta je vlastně něco, co připomíná ležatou osmičku, máme vlastně ten tvar i v logu, které vymyslela tady Andrejka spolu se zakladatelkou dílny a nám se to moc líbí, protože je to takový symbol pro nás nekonečna, ale vlastně v tom původním pojetí ta Limniskáta, ty dvě smyčky znamenají vlastně dvě srdce. Jedno je takové to srdce fyzické, které potřebujeme k životu. A jedno je to srdce duchovní, které potřebujeme k životu také, protože bez něj to je špatný. A ideálně, když se obě dvě srdce spojí. Přesně tak, je to takové propojení těch srdcí. No a jsme chráněná dílna, zaměstnáváme lidi, kteří by se na trhu práce uplatňovali těžko, protože potřebují prostě specifické podmínky a ty jsme schopni jim nabídnout. Jak dlouho Limniskáta působí? A kde působí také? Jsme ještě nezmínili. Působíme v Praze na Vinohradech, kousek od rozhlasu, v ulice Balbínova. A zaměstnáváme 17 klientů a působíme od roku 2011. My všichni, co jsme tady, ale nejsme zakládající členové ani zakládající zaměstnanec. My se tam střídáme a my jsme tam asi 5 let, Andrejkovi, spolu. Pokud by, milí televizní diváci, jste slyšeli takové vzdálené ťupkání, tak slyšíte správně, protože Šárka právě tady nám předvádí jednu z technik, které se věnuje právě chráněná dílna. My se budeme ještě tomuto tématu věnovat a možná, když nám kamera dovolí, tak už můžeme vidět první část finálního výrobku, který tedy Šárka vytváří. Takže ťupkání je pro dnešek v pořádku.
Pojďme se teď trošku uvést do té problematiky chráněných dílen. Jakým způsobem taková chráněná dílna vlastně pracuje, jak je financovaná a jak zajišťuje tu péči o handicapované třeba zaměstnance, kteří mají své dary, ale zároveň mají také i své omezení? My nejsme dílna jenom terapeutická, to je taková jedna skupina, které to jsou dílny, které poskytují terapii lidem. Lidé tam docházejí, ale nedostávají za svou práci, kterou tam odvedou, žádné peníze. Tak to je trošku rozdíl od té naší dílny. My fungujeme jako dílna výrobní, která nabízí zaměstnání, takže lidé, kteří mají nějaké znevýhodnění, ať už fyzické, mentální, psychické, psychiatrické onemocnění, většina z nich i nějaké sociální znevýhodnění, tak ti všichni k nám chodí, aby si přivydělali, aby našli vlastně uplatnění na trhu práce za specifických podmínek, jak už jsem říkala. Ty specifické podmínky můžou být třeba to, že se u nás pracuje na 5 hodin jenom a vlastně každému ještě ušijeme pracovní dobu na míru tak, jak potřebuje. Takže jsou u nás lidé, kteří pracují od pondělka do pátku, ale jsou i lidé, kteří si dávají vždycky mezi každým dnem nějaké volno, lidi, kteří chodí jenom na 2 dny. Někteří ještě na zkrácenou pracovní dobu. A dostávají tedy jakousi mzdu za svou práci? Ano, pracují za minimální mzdu, respektive tedy za její část. A moc rádi bychom, kdybychom jim mohli dávat víc, ale prostě situace chráněných dílen asi myslím, že všeobecně je známo, že moc penězi neoplýváme. My bychom se vlastně ani bez podpory státu neobešli, dostáváme příspěvky na ta chráněná místa od úřadu práce, dostáváme i nějakou dotaci z městské části Prahy 2 a minimálně 50% si musíme sami tou svou prací vydělat. To znamená, všechny ty výrobky, kterým se budeme také za chvíli věnovat, vy se snažíte prodávat, abyste si teda dovydělali, abyste si vylepšili ten rozpočet. Jak je to potom se zaměstnanci? Kolik máte zaměstnanců? A vy jste zmínila 17 lidí docházejících tedy na tu práci výtvarnou, tak kolik k ním je potřeba zaměstnanců? No nevím, kolik jich je potřeba, ale nás je sedm, dvě ženy pracují v kanceláři a 15 je, kteří pracujeme přímo s klienty. Andrejka je vedoucí výtvarné dílny, já tedy jako vedoucí celé dílny, ale zároveň jsme asistentky, pořád jsme s lidmi na dílně a jsme s nimi prostě v denním kontaktu a věnujeme se jim, protože je pravda, že jsou neuvěřitelně šikovní, to ostatně na těch výrobcích je vidět, ale potřebují rozdělit práci, potřebují dostávat pokyny, takže tam jsme, abychom někdo, to dokázali. Někdo to zorganizovat, zkrátka musí. Jinak možná taková představa o tom, kdo všechno může pracovat jako asistent v chráněné dílně. Mě to třeba překvapilo, já jsem přišla z oblasti školství, myslela jsem si, že třeba všichni musí projít nějakým vzděláváním specifickým. Je pravda, že ženy, které u nás pracují, mají třeba kurz, kterým si doplnili svoje vzdělání, ale asistentky naše jsou důchodkyně, skoro všechny si teď uvědomuje. Seniorky, jsou to ženy, jsou to seniorky, které nechtěli zůstat sedět doma se založenýma rukama a chodí nám pomáhat a jsou úžasné. Jsou mladé, mají spoustu elánu a často si říkáme, že jim ani nestačíme. A je tam tedy nějaké direktivum, že si musí dodělat nějaké vzdělání absolvovat alespoň nějaký kurz, protože přece jenom pracujeme s lidmi se specifickými potřebami, tak je to potřeba. Zeptala bych se ještě na tu podstatnou, vlastně na tu výtvarnou část vás, Andreo, jak dlouho působíte v Lemniskátě? Tak jak už Vlasta říkala, tak jsme tam společně asi 5 let. Lemniskáta jako taková vznikla asi před 8 lety, takže jsme se tam 5 let. Pět let vlastně hledáme jakoby cesty, pomalinku se to všechno odvíjí, je to takový jako postupný vývoj, hledali se cesty, jak vlastně uchopit to výtvarné pojetí a postupem času se vlastně nabalovala spolupráce s výtvarníky a vlastně je to celý takový jako proces, neustále ve vývoji, stále jako nové věci, nové trendy. Nepřemýšleli jste třeba, že byste zkusili vygrantovat peníze? No, my grantujeme, samozřejmě. Jak jsem říkala, že minimálně 50% musíme získat sami, tak je to jednak to, co vyrobíme a prodáme. Pak taky grantujeme, máme také nějaké dárce, kteří nám dávají peníze bez podmínek, takže můžeme s nimi nějakým způsobem pracovat. To jsou peníze úplně nejlepší. A co se grantování týče, tak my jsme se rozhodli s takovou cestou spíš malých grantů, zaměstnaneckých grantů, kde se s těmi lidmi, kteří nám dávají peníze, i potkáme, navazujeme vlastně bližší kontakty. Připadá nám to přirozenější, že vlastně nedostáváme anonymní peníze od někoho, koho jsme v životě neviděli, kdo v životě neviděl nás.
Ty zaměstnanecké granty fungují opravdu skvěle, protože ten člověk přijde za námi do dílny, podporuje nás potom i dál, třeba jako dobrovolník. Vidí to i naživo. Vidí kam ty peníze vlastně dává. S námi, přesně tak, stráví s námi pár hodin. Vlastně možná, se je snažíme i zapojit vlastně do toho, aby to tam viděli a oni sami se vlastně spojí s tím a mají větší chuť. Takže nás podpoří i opakovaně, protože se jim to vlastně líbí a zamilují si nás, což u těch anonymně získávaných peněz moc nejde. Jasně. Ale možná ještě, jak Andrejka říkala tady, že jsme dlouho hledali nějakou výtvarnou tvář nebo výtvarnou podobu. My jsme vlastně původně vznikli jako dílna, která vybíjí sešity pro valdorské školy. Tam toho zdobení moc není. Vyrábíme specifické sešity, které běžně na trhu nejsou, různě barevné, s kulatými rohy, různých formátů, s různými počty stránek. Jsou to tyto sešity, které teda máme? Nebo to je nějaká další etapa? Ano, 2/3 naší produkce jsou ty sešity pro valdorské školy, to nás především živí. Jsme moc rádi, že školy nám zůstávají věrné a pořád posílají teď současné. Já možná začnu ukazovat na kameru, protože by byla velká škoda, kdyby televizní diváci nemohli vidět opravdu nádherné sešity, které jasně ukazují na to, že to není sešit z obchodu běžně dostupný, ale že opravdu prošel lidskýma rukama a to doslova. Je to tak, že to tak? Například takovéhoto sešitu se nedotkne stroj? Žádného sešitu se nedotkne jiný stroj, než ten, který je na ruční pohon. Takže i řezačku máme ruční. Všechno vlastně děláme rukama a máme to vlastně všude i napsané, že to je ruční výrobek. I když nám někdo doporučuje, pořiďte si elektrickou řezačku, tak my nechcem, protože si taky potřebujeme spolu povídat, potřebujeme mít klid na dílně, takže pracujeme aspoň relativně v pomalém tempu, i když někdy ty zakázky se nahrnou. Teď zrovna začíná taková hektičtější doba, protože nám přichází zakázky ze škol. Ale i ty sešity pro školy, to, co vy teď ukazujete, to je právě ta 1/3 té výroby. To jsou ale tyto to je klasický, tohle není teda úplně klasický formát, trošku jiný, ale klasický. Klasický formát je tohle třeba. A5-kový formát tedy, takový to. A5-kový formát. Tohle už je trošičku vyšší, ale taky zřejmě pro školu. Říkáme A5+, pracovně. A5+, ano, ten je plus, ten je plusový. Ještě tady k těm malým notýskům. Každý ten notýsek má na sobě klauna. Tak já si troufám tvrdit, že klaun určitě má nějaký význam. Určitě. My se snažíme pracovat s našimi lidmi, s našimi zaměstnanci tak, aby nejenom dostali práci, nejenom aby získali pocit, že jsou užiteční, že je jejich život smysluplný, že dokáží něco vytvořit. Ale snažíme se je vést i k tomu, aby mysleli na druhé, aby si uvědomovali, že i když oni mají nějaké znevýhodnění, tak je tady spousta dalších lidí. A jedni z nich jsou děti onkologicky nemocné, které tráví spoustu času, někdy i roky v nemocnicích a za nimi chodí zdravotní klauni, přinášet jim nám trochu radosti. No a nás napadlo, když jsme se jednou setkali právě při grantování se zdravotním klaunem a dostali jsme od nich vlastně takový sešitek, kde jsou příběhy. A já jsem jeden z těch příběhů přečetla u nás práci, než jsme začali pracovat, tam máme vždycky ráno takové posezení, tak jsem přečetla jeden z těch příběhů, který byl téměř zázračný, který mluvil o tom, že návštěva zdravotního klauna skutečně mohla způsobit zázrak, protože dívenka, která už byla v podstatě v poslední fázi onemocnění, se uzdravila. A rozhodli jsme se, že začneme tento rok klauny podporovat. Takže všechny tyhle ty notýsky, které vám zase podám, abyste mohla ukázat, tak všechny tyhle ty notýsky jsou pro nemocné děti, které zdravotní klauni roznášejí při svých návštěvách. A těch návštěv je za rok 4 000, takže nás čeká vyrobit 4 000 notýsků. A potom možná, Andrejko, kdybyste nám přiblížila, k čemu ten notýsek vlastně slouží, jaké je jeho praktické využití? My jsme si říkali, že když děti leží v nemocnici a často po chemoterapiích jsou unavené a známe to, když přijdeme za někým na návštěvu, je třeba po těžké operaci, tak není úplně schopný komunikovat. Takže ten notýsek by mohl sloužit právě k předávání vzkazů ve chvíli, kdy tam třeba nikdo na návštěvě není, ale rádi bychom těm lidem něco vzkázali. Když přijdou kamarádi, rodiče, třeba i ti klauni nebo sestřičky, doktoři, tak aby si tam mohli nechávat vzkazy. Pozbuzení pro malé pacienty a naopak, aby děti mohly napsat něco rodičům, na které třeba zrovna neměli sílu, když přišli se za nimi podívat. Tak vám budeme držet palce, nebo někdo říká pěsti, aby těch 4 000 notýsků jste zvládli vyrobit. A pojďme si teď dát krátký klip. Bůh promluvil a volá nás z východu na západ, chválu zde. Před ním
Smím se skrýt, je má láska, jediná pravá, pevný základ, který nikdy mě nepustí. Pokračujeme v našem povídání o Lemniskátě, neziskové organizaci chráněné dílně působící v Praze. A já se teď obrátím, Šárko, na vás. Vy tady vytváříte takové krásné sešity, mě to nedá, já si takhle dovolím odskočit lehce a jenom zvednout a ukázat to, co tady zatím slečna Šárka vyrobila za tu dobu, co my si tady povídáme. Jak dlouho docházíte, jak dlouho pracujete v Lemniskátě? Pracuju tam asi 3 roky na celý. Co se vám tam nejvíc líbí? Co vás tam nejvíc baví? Tak nejvíc mě baví to zdobení sešitu, kterému říkáme ťupání, akrylovýma barvama. A je to tady ta hlavní činnost, kterou v Lemniskátě provádíte? Není to hlavní činnost. V podstatě dělám všechno. Tak se to střídá podle toho, co je potřeba. Spolupracujete i zaměstnanci spolu? Jo, samozřejmě, určitě. Dobře, tak jo, já vás nechám pracovat a těším se na finální výrobky. Dobře. Tak, pojďme se vrátit k té kráse, kterou tady máme na stole. Je toho mnoho, dalo by se určitě hovořit, protože každá ta věc, každý ten notýsek má určitě za sebou příběh. Tady vidím, to mě teda zaujalo, tady vidím Karla IV., vidím-li dobře? Ano. Takže určení tady toho notýsku je také pro školy? Na dějepis zřejmě. Je to pro Karlovu univerzitu. Karlova univerzita nám dává docela pěknou zakázku několikrát do roka. Chtějí od nás právě sešity, které by nějakým způsobem mluvili o ní, o Karlově univerzitě. Mě původně chtěli logo. Oni mají velmi složité, to jsme nedokázali vyrobit, protože to, co jste viděli, co dělá Šárka, tak my vlastně zdobíme většinu těch našich sešitů ťupáním přes ručně vyráběné šablony. A ne úplně každé logo nebo každý ten detail jde vyrobit přes šablonu nebo jde udělat přes šablonu.
A ta pečeť, ta je zrovna úplně maximálně složitá. Takže se hledají vlastně způsoby, jak tu šablonu co nejvíc zjednodušit, aby šablona držela pohromadě, ale zároveň, aby ten výsledný efekt byl vlastně takový plný a výtvarný. Co třeba materiály? Na kterýkoliv produkt z vaší dílny se podívám, tak je to skoro originální materiál použitý. Tady vidím dva kožené notýsky, nebo toto je papír, kožený notýsek, tady ruční papír. Ruční papír. Základem jsou jablka, zrovna v tomto případě. Milí televizní diváci, takže se díváte na ruční papír, vyrobený z jablek. Tak, můžeme další ruční papíry, tak se natáhnu a to bude z hrušek nebo z čeho? No, to už je trošku jiný materiál. To je materiál, který vyvolává docela kontroverze. Máme jich tady několik. Je to vlastně zvířecí trus. To, co vydržíte v ruce, ano. Je zebří trus. Tady máme koňský. Ano. Tohle je oslí trus. Oslí. Z osla somálského. Všechny trusy pocházejí ze zoologické zahrady z Liberce. Poblíž Liberce je rodinná manufaktura, která tyto papíry vyrábí, nám se moc líbí, protože všechny ty tři sešity, co držíte v ruce, jsou sešity, na které nemusel padnout ani jeden strom. Ty vnitřky jsou z recyklovaného papíru, to znamená z papíru, který už prošel výrobou a spotřebou. A na ty desky tam základ tvoří len, bavlna, v tomto případě konopí. A ta další příměs jsou právě ty zdezinfikované, vysušené, zgranulované a upravené trusy zvířecí. Takže je to vlastně i ekologická záležitost. Ano, zmiňovali jste i spolupráci s výtvarníky, tak máme tady nějaký výrobek, který by patřil k někomu, k nějakému výtvarníkovi? Určitě, než tomu přejdeme, Andrejko, ještě chviličku vydrž, protože tohle ještě musíme taky ukázat. Ano. To je sešit z rozemletých riflí. To jsou kalhoty. Tak to nejenom, že si ráda na to sahnu, protože to je hezké, že v tom někdo chodil a teď se někdo ještě do toho si něco napíše a pak třeba to ještě poslouží. Dá se to spálit potom takový sežit. Tak vidíte, tak se ve finále se od toho ještě ohřejeme. Taková inspirace třeba, že rodinná oslava a z riflí, které se spotřebují v rodině, se dají vytvořit sešity. A pak ještě poslední věc tady k tomu materiálu, k těmto zajímavým materiálům, tak tohle je třeba materiál z morušového líka. A to je papír, který je vyrobený technologií z 6. století. Z 6. století se nic nezměnilo, všechno zůstalo stejné, to nás fascinuje, tenhle ten příběh. Když něco v té dnešní uspěchané době vydrželo kolik? 15 století nezměněno a pořád to vyrábí funguje. Vyrábí se pořád tím samým pořád způsobem. Pořád tím stejným způsobem. Mě to teda vede k jedné jako otázce, v celku možná zásadní. Kolik potom takovýto výrobek stojí? Je to vůbec dostupné? Není to tak drahé, jak bychom si mohli myslet. Není to samozřejmě levné jako průmyslově vyráběný papír, ale takovéhle přáníčko, nevím, jestli to tady můžu říct, takhle propagovat. Myslím si, ale že můžeme. Toto ručně zdobené přáníčko stojí 120 korun. Uh-huh. Tak samozřejmě je to spíš luxusnější výrobek, ale je určený právě na významné události, jako třeba svatba, nebo něco takového. A ty sešity, tak ty stojí 100, což si taky myslím, že není tak úplně moc. Na to, jakou mají historii a na to, jakým procesem vlastně prochází, tak to asi není úplně mnoho. Milujeme příběhy, jsme rádi, když se otiskují v těch našich výrobcích. Tak možná, Andrejko, teď, kdybyste teda řekla něco o těch příbězích těch výtvarníků, protože i ty jsou zajímavé. Tady mě napadá, že tady na této straně máme jednu z nejnovějších řad, kterou jsme teďkon vytvořili ve spolupráci s česko-japonskou společností a její výtvarníci, jmenovitě paní Harumi a paní Mari, pro nás vytvořili krásné šablony, typicky japonské, a znaky. A vlastně my jsme z nich vytvořili šablony, ručně jsme je vyřezali a vlastně je to taková už jako jemnější práce s barvami. Šárka zrovna patří k velmi šikovným, takže je tam taková velmi jemná práce s barvou. Takže tohle je takový jako, a je to taková jako pěkná práce. Je to vlastně ta kočka, kaligrafická malba, že? Malba tuší a v podstatě, kdybyste viděla originál, tak musím říct, že jsme se tomu velmi přiblížili, když pracujeme s akrylovými barvami. Jsou to opravdu krásné věci, které si člověk rád i třeba připlatí, protože potom dává, když dává takové přání, tak dává vlastně i kus srdce, že jo? A dává i kus té práce, která je zatím rozhodně vidět. Kde je možné vaše výrobky koupit? Je možné vás
Jezdíte třeba se stánkem na nějaké veletrhy nebo... No, veletrhy to úplně nejsou. Veletrhy to úplně nejsou. Zatím. Začali jsme teď v letošním roce, jsme našli odvahu, začali jsme se účastnit i designových trhů. Jezdíme v rámci takového řetězce Mint Marketu. K našemu velkému překvapení, hlavně radosti, trošku jsme to čekali, že bychom mohli obstát. Jsme obstáli v té konkurenci designových výrobků, tak to nás velmi těší. Takže jezdíme, ano, tam se dají naše věci koupit, většinou o nich informujeme na našem Facebooku, na našich webových stránkách. Máme potom které i... jsou, abychom to tady, aby zazněly ty stránky tedy. www.lemniskata.cz, není to nic složitého. A všechny potřebné informace, co se týče vaší činnosti, i třeba podpory možné, tam najdeme. Určitě. Takže prodáváme na těch trzích, jezdíme často na jarmarky, zvou si nás občas i některé firmy, jako ty společensky zodpovědné firmy, které si uvědomují, že pokud mají velké příjmy, tak je dobré se o ně trošku podělit s těmi, kteří na ně nedosáhnou. Takže to je vlastně příjemná činnost, že přijedeme přímo do nějakého korporátu a tam prodáváme naše věci většinou před Vánoci. A teď jsme se taky dostali do takové sítě různých kamenných obchůdků, kteří si naše věci berou. Tady na Moravě jsme zrovna v Olomouci, myslím. Ano. Flip shop, mám takový pocit, že se jmenují. Andreo, já se obrátím na vás teď, protože ty výrobky, troufnu si říct, že rozhodně boří takové to možná pro někoho zažitý názor, že chráněná dílna vytváří výrobky, které si koupíme třeba spíše ze soucitu nebo z toho důvodu, že se rozhodneme přispět, ale tady všechny ty výrobky, které jste dovezli, tak to jsou vlastně luxusní věci, co kus, to originál. Děkujeme. Jak je těžké držet tady tu laťku? Protože myslím si, že to je otázka právě na vás. Vy máte na starosti, jestli tomu dobře rozumím, to výtvarno v Lemniskátě, držet tu úroveň. Jak je to náročné? No, jsme v tom všichni. Všichni nosíme inspiraci, Vlasta přivádí do dílny výtvarníky a potom společně hledáme cestu, i výtvarníci nám v tom pomáhají, jak to vlastně zakomponovat právě do těch formátů, vlastně v určitém smyslu omezeném formátu, jak to vlastně jako uchopit. Takže, ale to, jak se to děje, je to vlastně přirozený proces nějaký. No, ale já bych doplnila, že Andrejka má poslední slovo a je opravdu takový ten arbiter elegance, který pak nakonec řekne, jak to má vypadat. A i takové maličkosti, jako jsou třeba tyhle ty štítky, ano. Tyhle ty proužky, které ona sama teda ručně popisuje. Jsme si tady zrovna s kameramanem povídali, co to musí být na všechny napsat, že to je teda taková terapie. Výrobek. No. Tak ona opravdu to dokáže dotáhnout. My chodíme s nápady, ale Andrejka to potom dotahuje. A jsme moc rádi, že ji máme. A zrovna mě tak minulý týden napadlo, co bychom si bez ní počali. Tak doufám, že to tak zůstane dlouho ještě. Tak ta spolupráce opravdu z vás čiší z vás to, že to děláte rádi. Baví nás to. Baví nás to. Jinak by to nešlo. To by asi naplňuje vás to. Baví nás to, těší nás to. Možná jsme zapomněli ještě na jeden výrobek, který stojí za zmínku. To je ten žlutý, který máte před sebou. To je právě taky vlastně z toho našeho programu směřování, využívat materiály, na které nemusí padat stromy. Tak tenhle ten papír, který držíte v ruce, tak ten je z recyklovaných kelímků na kávu. To papír, který se k nám dováží z Anglie. Tady dáváme takovou kontrolní otázku, možná to zkuste taky. Kolik si myslíte, že se spotřebuje kelímků na kávu v Anglii ročně? Jenom si tak tipněte. No to vůbec si netroufám. Teď jste mě trochu nachytala, protože kdekoliv vůbec nemám ponětí, kolik se to aspoň spotřebuje. Kolik milionů, miliard. No jsou to miliardy, 2,5 miliardy. Tak mě by spíš zajímalo, já to teď to vrátím, ale zajímalo by mě, pokud to víte, kolik kelímků se spotřebuje na jedny takovéto desky? Tak to nevíme zase. Ale je to určitě zajímavá jako věc hrozně, protože na první pohled opravdu není poznat, že to není papír. Papír ze dřeva. No to je papír vlastně, ale ano, je to recykl. Nás těší vlastně to, že hledat ty cesty, abychom využívali materiály, které třeba právě, na které nemusí padat další stromy. To znamená buď recyklovaný ten papír, anebo ho nahrazovat něčím jiným, bavlnou, lnem, něčím jiným. Nesmíme zapomenout nahlédnout zase ještě tady k Šárce, protože Šárka za tu dobu, co my jsme si tady povídali, tak vytvořila kolik 5 hotových sešitů má a na šestém pracuje. Všechno jsou to krásné věci, které bych řekla z mého pohledu, nemají chybičku.
To znamená, teď takovýto sešit putuje dál, kde ho paní Andrea krásně popíše. No ne, co pak paní Andrea, ale ono vlastně naši lidi na dílně, naši zaměstnanci vlastně to sami takhle do těch proužků balí. Barevně dokážou vyladit, máme fakt tak šikovné lidi, že dokážou barevně vyladit prostě podle toho sešitu, takže já už jenom chodím a chválím, protože prostě většinu těch věcí jsou schopni udělat oni sami. Když jim člověk dá příležitost, tak se v nich ten talent prostě rozvine a to je prostě úžasně zábavné. To je prostě... Já když to tady takhle vidím, krásně, tu vaší takovou poklidnou souhru a zároveň vnitřní sílu, kterou vy do toho dáváte, tak mě vlastně nezbývá také nic jiného, než chodit a chválit. A zároveň děkovat. Děkuji vám za to, že jste dojeli sem k nám do Ostravy, že jste nám představili vaše krásné dílo. Děkuji i Šárce za to, že nám předvedla, jak vlastně takový sešit vzniká. Popřála bych vám všem, aby vás to nadšení a ta láska k té práci neopouštěla, abyste měli také nějakou tu korunu navíc, která také k tomu je potřeba a abyste prostě prodávali hodně výrobku. Děkujeme. Moc krát děkuju, mějte se moc hezky. Děkujeme. Naschledanou. Můžeme ještě zamávat, my jsme slíbili, určitě, že zamáváme. A to je důležitá věc, tak to prosím. To je pro legrační, že to lidi dělají, ale my jsme to slíbili do dílny. Takže zdravíme. Milí diváci, z dnešního vysílání Živě snoje je to všechno. A zítra se z tohoto místa na vás bude těšit kolegyně Marcela. Dobrou noc.